Slavnostní předávání cen Česká divadelní DNA, které podporuje i magistrát hlavního města Prahy, proběhlo v prostoru pražské alternativní divadelní scény La Fabrika. Ceny České divadelní DNA jsou udělovány každé 2 roky a mají být nejen oceněním, ale také vyjádřením úcty k osobnostem, které přispívají k rozvoji tzv. Crossoverového divadla. Jsou to projekty, ve kterých se nejčastěji setkáme s paralelním vystupováním několika, dejme tomu, žánru. Může tam být pohyb, je tam i nějaký text, je tam silná vizuální stránka například, je tam využití nových technologií, takže asi v tomhletom smyslu, že se tam spojuje vždycky více těch disciplín v jednom tom daném představení. Lukáši, 2, poprosím tě. Realizaci ceny. Dnes celkem moderní nové divadlo, nový cirkus. A to jsou typy novodobého umění, které ve světě je velmi uznávané a jsem rád, že aktuálně proniká i do Prahy. Já musím říct, že třeba La Fabrika nebo Jatka 78 jsou jeho nejlepším příkladem. Hlavním organizátorem udělování cen Česká divadelní DNA je kulturní nezisková organizace Nová síť. Ta byla založena v roce 2003, tedy ve stejné době, kdy se vědcům podařilo poprvé úspěšně naklonovat savce ovečku Dolly. A ta se také stala trvalým maskotem cen České divadelní DNA. Ceny Česká divadelní DNA jsou ceny, které se udělují každé 2 roky. Uděluje Český kulturní network Nová síť, což jsou vlastně spolupracující organizace napříč regiony. Ceny nejsou ceny kritiky nebo odborné ceny. Dávají to lidé, kteří v těch regionech opravdu pracují, podporují živé umění. Vyzdvihujeme projekty, které někde zarezonovaly, které posunuly ten obor dál právě na poli nového divadla. Nejsem schopný odpovídat na SMSky. Jenom to 2 a nezvládám svůj vlastní věc. Lukáši, 2. Prober se! Co mám říkat já? Ty a tvoje krabíčky. Ale já jsem závislá na nezávislý scéně. Ceny v hlavní kategorii výjimečný počin na poli nového divadla získalo představení pohybového divadla Josefa Fručka, Lindy Kapetenea a Sirku Laputika Černočerný les Black Black Woods. Dále nejnavštěvovanější open airový divadelní festival, open air program z Hradce Králové a otevřený divadelní prostor a neb sluj pro živé umění Venuše ve Švehlovce. Milan Řepka, Televize Praha.